Hezký a příjemný večer, vážení přátelé. Zřejmě jste si povšimli, že jsem dneska ve slavnostním, a to zcela právem, protože se chystáme odvysílat 5 nejúspěšnějších písniček z obrazovky, které zazněly v měsíci lednu. My jsme díky této hudební anketě, kterou jsme vyhlásili, dostali celou řadu dopisů a nápadů. Já myslím, že by bylo škoda se s některými z nich s vámi nepodělit. Tak třeba dopis, který píše: Vážená televize, každý týden poslouchám vaše písničky z obrazovky a musím říci, že minulý pátek bylo těžké vybrat jednu z nich. Líbily se mi všechny i s velice krásnými zpěváky. Byla bych velice vděčná, kdybyste mohli alespoň jednu z nich zopakovat. Tak tento lístek nám poslala 78-letá důchodkyně paní Vopavová Stýna nad Vltavou. Nedokázala se rozhodnout, ale téměř 4000 z vás, kteří jste nám do 10. února napsali, se rozhodnout dokázalo. Shodou okolností do dnešního finále postouplo 5 písniček, které byly odvysílány v relacích Hity 85 nebo Hity 86. To znamená, že dnes budeme poslouchat výhradně písničky současné, dá se říct nejnovější. Ale nebojte se, na ty starší, které odpočívají v archívech, jsme nezapomněli a svůj hlas jim každopádně budete moci dát v dalším pořadu. Tou první, která se objevila na 5. místě s počtem hlasů 349, je písnička Josefa Laufra S Bohem lásko, já jedu dál. Rád bych dospal ještě jeden verš, už svítá a čaj bych si dal. Ještě jednou jsou tvá ústa můj teč, s Bohem lásko já jedu dál. Šedá dálnice a náklad za zády je můj svět, který někdo zmapoval. Svět tyráků koupím na parády, s Bohem lásko já jedu dál. Plnou nádrž, prosím, je tu někde telefon? Haló, haló, to jsem já, lásko. Ne, neutíká to, je poledne a já už bych spal. Ten čaj jsem už dopil a tu naši písničku už 100krát přespíval. Tak s Bohem lásko já jedu dál. Už týden jedu kolem známých míst, doma sníh, tady jižní karneval. Z mých pohledů budou si pošťáci číst, s Bohem lásko já jedu dál. Se mnou se zbal, abych už víc já nemusel nad ránem říct, s Bohem lásko já jedu dál. Jak už to bývá, s Kytkou jsem po 4 schody bral. Věř mi, že zvonil jsem dlouho. Pak ve dveřích s ní cizí chlápek stál. A tak jsem řekl jen, s Bohem lásko, já jedu dál. Celou řadu dopisů jsme dostali od slovenských posluchačů a diváků. Já vám přečtu jeden z nich, samozřejmě radši česky. Vždy jsem zvědavá, jaké budou nové písničky z obrazovky. Ve vašem
ti dříve narození. Moji rodiče si vaši relaci rovněž velmi rádi poslechnou. Svůj hlas dávám Marcele Holanové, která zpívala velmi hezkou písničku Ráno. Těším se na další písničky z obrazovky. Děkujeme. Ale pro Marcelu Holanovou a písničku Ráno ještě 378 dalších diváků. Tak si ji poslechněte. Slaná, prostě slzy polikám. Je tu ráno, tak jsem zase sama s pocitem, že v srdci mám rozestláno. Byt jak po vymření, odejel si Bůh ví kam. Autostrádou v duchu vracím se zpět s ním. Jak mi poplet hlavu, zpíval si a k tomu hrál na piano. A stravu hlasem, kterým boural sám Čelentáno. Ženská, když se zblázní do umělce, je to pech, je to drámo. Tak je bez kusu, či je po plusu, a pak propláče ráno. Zas je tu ráno, slunce jde za obráno. A ten jeho prstoklad, žádná sláva. Ženská, když se zblázní do umělce, co ho svět neuznává. Než ho zatratí, dluhy zaplatí. A máme zde další dopis. Děkuji vám ještě jednou za překrásné písničky uvedené dne 4. ledna 1987. Přál bych si ještě více takových krásných skladeb, protože člověk při nich alespoň na chvíli zapomene na veškeré životní trápení. Nevím, jak se kdo při nich cítí, ale já se opravdu cítím jako znovu zrozený a jako kdyby mi bylo 20 let a ne těch 45. Tak takhle se zřejmě cítil Josef Jírovský z Uhlířských Janovic a nejen on, i 510 dalších diváků. Jim se líbila písnička v podání skupiny Elán, Zalúbil sa chlapec. Thank you.
smelo a skromně, že ta píseň byla o tebe a o mně, o tebe a o mně. Rádi bychom upozornili všechny příznivce populární hudby, že náš pořad je sestavován z českých a slovenských písniček, které již byly natočeny a odvysílány. Nemůžeme tedy splnit všechny vaše žádosti o některé písničky. Rovněž nemůžeme posílat podpisy, adresy a fotografie některých zpěváků, takže zřejmě nepotěšíme 13 či 14 leté dívky a chlapce, kteří jsou sice výborní ve škole a výborní v hodinách zpěvu, ale přesto jim nemůžeme poradit, jak se stát profesionální zpěvačkou. Každopádně však potěšíme Světlanu Hovorkovou z Českých Budějovic, která nám napsala: každý člověk je povinen poskytnout druhému první pomoc. A vy, když uvedete v písničkách z obrazovky Petera Nadě, tak uděláte jeden dobrý skutek. K tomu, abychom mohli vyhovět, jste nám napsali celkem 552 hlasy. A máme zde vítěznou písničku, ovšem nejdříve si přečteme dopis, který se této skladby týká. Milá televize, písničky z obrazovky sledují každý týden. Ještě se mi nestalo, abych nějaký týden propásla. Chodím do 7. třídy a svůj hlas dávám Ivetě Bartošové. Mojí mamince se její písničky líbí a proto Ivetě Bartošové fandí. Každý den, když přijdu ze školy, slyším, jak si maminka pobrukuje Léto, léto. A proto dávám této písničce svůj hlas. Tak to nám napsala Hana Mrvová z Jitravy u Liberce a kromě ní ještě 890 dalších diváků, takže písnička Léto se suverénně jako první umístila v naší první hudební anketě. Je tedy nejlepší z lednových písniček. Já se s vámi těším na shledanou opět poslední týden v březnu při 5 nejúspěšnějších písničkách z února. Na shledanou. Dohořívá to léto krás, čas krásných slz, čas něžností, zářících hvězd a manností. Dohořívá a ztrácí žár, já z léta mám.
Letních dnů na kazetách.